Pojďme ještě v podmínkách pokračovat dál. Tady ještě upozorním na jednu velice důležitou věc. Vemte si, že my tady v tom stál SCSS nastavujeme proměnu font size a ta nabývá těch různých hodnot, to znamená buď small, normal, anebo big. A podle toho se stanovuje velikost písma. Všimněte si, že pokud tohle font size, já nevím, já to teď když tak nastavím na small, aby to bylo vidět, tak se nám to zmenší. Krásně na font size 12 pixelů. A teď si vemte, že tuhletu proměnou takhle výjmu a dám to sem do toho variables. Jo, tadyhle. No a teďkon vidíte, že ono to ve skutečnosti těch 12 pixelů nemá to body. Jo, ono se nám to sem nevygenerovalo. Proč? Je to právě z toho důvodu, že tato proměna, o které se rozhoduje, tak je vlastně v jiném souboru. To znamená, snažte se, pokud je to možné, držet tu proměnu, o které se rozhoduje, tady v tom if, ve stejném souboru, jako máte tu podmínku. Tak, a teď já tady udělám to, já když tak vy nemusíte, můžete si to zakomentovat, nebo se tam klidně nechte, to jedno, já si to smažu, aby tady toho neměl tolik. A pojďme si udělat nějakou další zajímavou věc. Já teď půjdu do variables. A tohle to, co tady máme, dejme tomu, že to je nějaká světlá varianta, OK? To znamená, já tady dělám to, že budeme mít téma, theme. A to theme bude moct být light. Dejme tomu, že to je tohleto, je to prostě takový světlý. A dark. Ale tu dark ještě nemáme. No tak si ho pojďme udělat. To znamená, pojďme si udělat proměnu theme. A dejme tomu, že tam bude hodnota dark. Tak a já tady dole si vytvořím normálně podmínku. Takže if, a teď napíšu team rovná se dark, bacha na to, jsou to dvě rovná se, takže pokud to v tom team je slovo dark, což v tuhle chvíli je, tak teďkon vem ty různé věci, co tady máme a nějakým způsobem je nastav. Tak, já se podívám, tohleto secondary color je evidentně tato žlutá barva v pozadí, ne? Takže když se podívám, tak body má background secondary color. OK, to znamená, že já si tohleto secondary color vezmu. Možná by bylo právě lepší tohleto nazvat jako třeba body color, jo? Aby to bylo možná jako popisnější, ale tady jenom máme to prostě jako secondary color. A já když to bude dark, tak secondary color nastavím prostě na black. Jo, jasně. Teď bych potřeboval vědět barva textu. Barva textu, jestli tu někde je. Když ne, tak si ještě tak doděláme. Barva textu je normálně černá, že jo? A my tady totiž černou nikde nemáme. Takže já si tady teď do normálních podmínek dám, co dáme? Text color. A jako výchozí si dám black, jo? A teď já si tady dám k... Já nevím, co my tam máme v tom HTML? P a H2. H1, H2, P. Tak já to udělám úplně jednoduše. Já si to napíšu tady, jo. H1, H2, P. A barva bude to text color. Tak. Takže v tohleto chvíli je to černý. Jo, to je v pořádku. Ale jakmile to téma bude dark, tak já budu chtít, aby to text color bylo ne black, ale white. Takže můžete napsat white, anebo někteří lidé si pamatují kód, takže píší fff. Pak to je předtím musí být ten hash. Ano, to znamená, že v tuto chvíli, já to ještě jednou vemu, když je to light, jo, tak se nám vlastně promítnou tyhle ty normální, že jo. Jo, protože to s tou podmínkou nemá nic společného. To znamená, že barva textu je černá, takže vidíme, že je to černý, že jo, všechno. OK. Tou barvu textu máme tady právě promítnout u H1, H2 a P, takže u veškerých textů. No a teďkon, když je to teda light, tak se nám promítnou tyhle ty barvičky. No ale, když to tady přepíšu na dark, tak se nám sice promítnou tyhle ty barvičky, no jo, ale to secondary color už není yellow, ale vidíme, že je black, a to text color už není black, ale je white, bílá. Takže takhle můžete velice jednoduše si potom měnit,
jo, mezi barevným schématem, barevným tématem a dark temným. Takže vy, když si, my si to tady ukazujeme jenom velice, velice zjednodušeně, ale vy když si to potom takhle jako dobře nastavíte, tak vy potom přijdete ke klientovi a řeknete, hele, mám tady prostě třeba tři možnosti, dark, light a normal, a já ti jako ukážu, jaký jsou mezi nimi rozdíly. A nemusíte otevírat tři různý soubory, ne, jenom tady prostě budete psát dark, light nebo normal a podle toho se to bude měnit. Vidíte, že je to velice, velice jednoduchý. Takže když je tady dark, tak se nám vlastně splní tahle ta podmínka, no a ty hodnoty se nastaví, to secondary color a text color, na tyhle ty hodnoty, black a white. OK? Velice důležitá věc je, že někoho z vás by teď mohlo napadnout to udělat takhle. Třeba takhle, pardon. Tak, jo, že a do toho else my víme, že když tohleto dark není splněný ta podmínka, tak se provede else, protože my máme jenom dvě možnosti, dark a light, tak by někoho mohlo napadnout takhle vzít tohle a bouchnout to sem, že jo. Jo, protože pokud to team je dark, tak ať se ty hodnoty nastaví na tohleto, ale pokud to není dark, tak ať se to nastaví tady na to, znamená tu yellow a všechny tyhle ty další hodnoty, které tady máme. No tak pojďme to zkusit. Pojďme tady napsat light. A víte to? Vůbec nic se nezměnilo. Proč? No když se podíváme tady do konzole, tak nám to tady začíná vyhazovat nějaký chyby. A tady to píše, hele, já žádný secondary color neznám. Jo? A tady píše, já u toho background secondary color, to prostě nevím, co to je. Takže on nám vlastně říká, že tohle to nezná. Proč on to nezná? No protože on vlastně načte tenhle ten soubor, že jo? A teď se podíváte do těch variables na secondary color. Teď půjde sem do variables, ale tady jakoby přímo secondary color není, ono to je až v tom else, jo. To znamená, vy vždycky musíte mít nějakou základní, řekněme, základní nastavení těch barev a těch vlastností venku, mimo to if, jo, prostě tak to prostě je. Takže to musí to být takhle, jo, a takhle, jak to máte venku, mimo to if, tak on to zná, on si to načte, OK, jo, a je s tím v pohodě. Takže jenom bacha na to, že vždycky jedna ta část musí být takhle venku. Ta většinou tady prostě budete mít, řekněme, třeba nějaký normal, jo, nějakou, dejme tomu, že by to mohlo nabývat třeba tří hodnot, tak dejme tomu, že normal bude tohle, no a tady, když team bude dark, tak to přepiš na tohle, a když, takže dáme else if, když to team bude light, jo, tak udělej, já nevím, secondary color day white, nebo zase dáme ffff, jo, a nechám to třeba takhle, pro jednoduchost, ano, ale když je to normal, tak to právě má tyhle ty hodnoty, které jsou venku, mimo to if, prostě jedna ta možnost, buď like, dark, nebo normal, musí být venku, mimo to if, prostě tak to je, jo, jinak si s tím prostě neporadíme. Většinou tadyhle to bude normal, že jo, jako nějaký normální, a pomocí té podmínky budete řešit to dark, jako tmavý, a to light. Takže teď vidíte, že to mám na light, tak se vlastně provedlo tohleto. Ono jakoby se drží i tohle, ale to secondary color se prostě přepsalo na bílou. V těchto podmínkách. No víte, že všechno ostatní drží, že jo, ternary color, to je red, to bude nejspíš tato, kterou jsme tam nastavovali, jo, a tak dále, tak dále. Takže takhle si teď můžeme light, když dám dark, tak se to změní tady na to, takže se provede, jo, takže se aplikují jakoby tyhle ty barvičky nejdřív, ale to secondary color a text color se přepíše na black a white, jo, takže vidíme black v pozadí a white barva textu. No a když dám teda light, tak se na to změní, tak zase se aplikují tyhle ty proměny, ale secondary color se přepíše na bílou, což je to pozadí, OK. No a když dám normal, tak se stane co? Když dáte normal, tak se vlastně neprovede ani tohle, protože to team není dark. Vidíte, že to team není ani light, takže tohle to se vlastně vůbec neprovede, no a normálně se provedou tyhle ty tohle to normální nastavení, který máte tady venku. Tak, já doufám, že tohle to bylo pochopitelné a doufám, že z toho bylo vidět, jak mocný to se je. Jo, kde vám stačí prostě fakt si takhle měnit
ty možnosti a víte, jak nám to přeskakuje. A tyhle těch témat si můžete udělat, kolik chcete. To můžou být různý barevné varianty. Můžete si třeba takhle udělat 10 různých barevných variant pomocí if a else if. A můžete prostě přijít za zákazníkem a tady 10krát něco změníte, on se mu to prostě 10krát změní a on si to může vybrat z 10 různých stránek, které prostě můžou mít celou řadu různých odlišností. Jo, ono to neznamená, že to musí být jenom použitý na barvy, třeba můžete mít velikost hlavičky, tady máme nějakou header height a footer height, tak třeba když to bude dark, tak třeba header height a footer height může být ne 180-200, ale třeba plástu třeba 200 a 250 a tak dále. To se nemusí týkat jenom těch barev, to se může týkat naprosto čehokoliv. Takže tohle to je problematika podmínek a vidíte, že je to opravdu hodně, hodně mocný nástroj. Takže doufám, že to bylo jasně a pochopitelný a uvidíme se zase příště.